Nazdar, já vás tady vítám u nového, u dalšího videa. Dneska to bude video opět ze hry Farming Simulator 2015, zlatá edice. A jestli chcete, tak si můžete kouknout do pravého horního rohu. Já jsem se tady neflákal. Víte, tohle pole jsem zasel už asi, nevím, po třetí, tamhle to taky, ty to tam. A snažil jsem se to nějak udělat, aby, no prostě takhle, aby to tady, nevím, jestli jsme předtím byli někde tamhle už u konce, ale aby to tady vypadalo co nejvíc, jak vypadalo předtím, ale jenom abych prostě měl víc peněz a ne těch 13 000, kolik jsme měli. Poctivě jsem to tady vydělával, kdo ví jak dlouho. Tak tohle by mělo fungovat. Tak my tady... Ne, tohle ne. Teď odpojíme tenhle vlek. Tak a pojedeme jenom s traktorem. Zajedeme sem do garáže. V téhle garáži budu parkovat asi traktory a kamiony. Až jako nějaký samozřejmě budeme mít. Budeme mít nějakých víc traktorků. A tady budu parkovat takový ty všelijaké ostatní věci. Jako třeba tyhle nakladače, pak všelijaký i vleky a tak. Tak, my teď pojedeme do obchodu, protože si určitě chci koupit ještě dva nebo jednoho traktůrka. Prostě to nějak uvidíme ještě. Možná ještě jednoho tohohle Steyra CTVčko 6130. Nebo si koupím ještě jednoho toho malého, to nevím, jestli je taky CTVčko. Ne, teď jsem trošku zajel do proti směru. No, tak, už jsme v obchodě. Stejně se tam nikdo nejezdí, že může zastavit tady. Tak, otevřeme obchod. Jak můžete vidět, tak tady, ne, to už jsem moc daleko. Tady secí stroje, tady jsem si nějaký taky stáhnul. Možná si koupíme tehle secí stroj. No, tady je 130 koní. No, to ještě jde. Tehle náš velký Steyr to utáhne, Steyr to určitě utáhne, ale tady z těchto secích strojů, tady ten to taky utáhne, tady to taky utáhne, tady to už ne a tady to už taky ne. Kolik má vůbec koní? Myslím, že nějak 200. 203. To ještě jde. Tohle 370, už to je dobrý. To je dobrý. Tahle ten 320. Tahle Fend 500, no tak samozřejmě pak když k tomu dokoupíme ještě ty tupláky, to bude samozřejmě úplně super. Ale co? Koupíme si určitě tohle Steyra.
tehle kultivátor. Tak tehle kultivátor. Tuhle sečku. No, už to tady máme. Ten je malinký. No, vidíte, je to 4115 multi, takže to není to CTVčko. Tak my rovnou teď něco zapřáhneme. Půjdeme na statek. Tak, dojedeme s tím. Sakra. No, vidíte, přesně takhle to dopadá, když máte slabý traktor a za ním moc těžkou věc. Proto to nebudu s tímhle traktorkem tahat. S tímhle traktorkem budu tahat jenom nějaký vlek asi. Nějaký, co si pak ještě koupíme. Tak, s tímhle dojedeme sem na statek. Zaparkujeme to tam kolem vedle té silážní jámy. Tady můžete vidět. Ježiši, na mě fakt štve. Jsem si měl vzít toho velkého traktora na to. Co? Jo, za chviličku. No, tak. Tehle už blíká, tehle taky. Tohle zaparkujeme táhle vedle toho. Tak. A tohle byla jenom taková krátší trošku epizoda. Tak tohle bude pro toto video všechno a kozlu zdar!